zbaštního. Věřte mi, mistr Cotton, zmizla jsem z New Yorku, abych se konečně zbavila těch strašných věcí. Hmm. Tak vy opravdu nevíte, kam Johnny to zlato schoval? Říkala jsem už 10krát, že to nevím. Mně jenom jedno. Costello mě tenkrát zavolal, hned potom, jak se mu podařilo utéct. Říkal, že ví, že mi Johnny prozradil, kde to zlato je a že se mnou rozdělí. To si myslí všichni, ale já to opravdu nevím. Costello vám to věří? Neřekla jsem mu nic, mistr Cotton. A po jeho zavolání jsem hned odjela. Mm-hmm. Zajímavé. Costello tedy myslí, že víte, kde je zlato? Ano, jinak by nevolal. Cindy. Docela vážně, milovala jste Johnnyho? Ano, mistr Cotton. Hodně? Hmm. Ale jistě vám neřekl, kdo vlastně je. Ani nesměl, protože plnil jistý úkol. A kdo to tedy opravdu byl? Byl agent. FBI. Mohu vám něco navrhnout? Prosím. Joe Costello mě bude hledat. Možná. Udělá jistě všechno, aby našel zlato. Chci pomstit Johnnyho. Joe Costello mě nebude muset hledat. Cindy, Costello je vrah. Dejte si pozor, může vám být nebezpečný. Žádný strach, mistr Cotton. Umím dávat na sebe pozor. Jedu do New Yorku. Moment. A když něco vytuší? Já ho znám. Znám taky jeho triky, a to mnohem líp než vy. Přilákám ho k sobě. Budu totiž v přitahu zpívat. Víc mu to už opravdu ulehčit nemůžu.